mega nahlas. Předtím jsem to měla potichu a to je. No my teď hrajeme prostě. Typina. Fakt. Jo, má stejný kratěsi a stejnou barvu. A stejný crop top. Dělej, odejdi. Ovolní. Nesmí nás vidět. To nesmí. Pojď. Tady jsem. To úložiště. Že takhle se natáčíš, ne? Jo, já už to natáčím. No to jenom. No my hrajeme prostě tady tu hru a... Jo, my jsme stejní a jdeme spolu, jak vidíte, tady to mám. Já jsem na tobě. Já na nikoho, Vogo. Ty spíš na vzduchu. A jo? Tam máš to srdíčko. Máte rádi like Jenny? Já jo. Jo, máte jí rádi. Já si to pořád zpívám. Jo, a já to točím s mojí kamarádkou. S Messim. Já mám jako ráda Ronaldo a ona Messi. No, my jsme, ty jsi tung Sahuri, já jsem tralala, ty jsi Ronaldo, já jsem Messi, ty jsi čert a já jsem anděl. Já taky jsem Sparta. A já jsem energie. Jo, pokud se někdo na to kouká z energie, tak prosím, nebo aspoň já vás zdravím a napište komentář. Jo, napište komentář. No je fuj, hnus, protože nás vyhodila z playoff a vyhrála playoff a to je úplně upí. Jo, a hraju taky hokej. V Rakovníku. Jo, nahraje hokej. Jako já zase dělám na street dancu. Pokud to nevíte, tam se děláme sestavy a tam tancujeme. A my už půjdeme jako teďka 29. května na soutěže. Takže do Prahy, Plzně a nevím, jestli půjdeme do Berouna dokonce. Jo, a ještě hraju hokejbal a hraju na klavír. Už mě znáte, ale neřeknu vám moje jméno. Jo, ne, to je moc osobní. Napište do komentářů, musíte hádat její jméno. Takže pište tam koment. Plus. Jo. Kamo, 40, 30, už nám jako bude zbývat 20, víte. Jo. Jenom jako. Kdo má víc hvězdiček než já mám 116, nemám 131. Jo, já mám 131, 556. Víš, že když budeme mít 200 už, nebo nevím kolik, ale tak vlastně. Tak budeme Takže červený. my jdeme jako spolu řešit. Můžete to vidět potom, jo, teď už budeme chodit a budeme jim dávat hvězdičky. Jo. Jsme úplně stejný, aby jsme byli na stejném místě. Jo, protože my chceme být vždycky na prvním, jenže já jsem vždycky poslední. Jo. A já jsem několikrát první. A už to to byla nějaká týpka. Typina. Schválně, kdo se po nás bude... Pipira. Pipi. Pipi Pulčaka. Ty ji necháme jednu asi. Ona zase dělá balerína Cappuccina. Jo, jen včera, tak my jsme si spolu volali, jo. Jo, my Tady s mojí kamarádkou. Jo. No a my jsme se volali a tam byla balerína Cappuccina. Škoda, že tam nebyl tung Sahur. A zpívali tam Sahur. A jo, vlastně. Balerína Cappuccina. Já jsem tralala. Jo, Nejde, už jsem vám prozradila mé jméno. Co? Jsem tralala. Ale lidi, to není její real jméno. Já tě zabiju. Ne. Jo, má tu nějakou plastovou pistol, Made in China. Ale jsem si ji trochu vypůjčila. Jo, já si ji vypůjčila jako... A ty musíš tady zabít. A lochtami. Ne. Já jenom řeknu lochtami a ona hned se směje. Jezu, taková bláznivá. Hele, tak já se půjdeme. Ne. Kámo, to je ta Jo, ta se opičí. Jo, ta se opičila, vole. Jo, ta se mega opičila, tak chodila k nám a dávala se úplně stejný věci. Kámo, proč? Had. To je had. Já se jí bojím.
Had. Třeba. Teďka Jo, dávej 28. jo, pouze 28. Já jsem to napravo, ne, nalevo. Já se, jak tam vidíte ta jména, tak jak je tam Klidně si Sofie. mě přidejte do friendů. Mě taky, prosím. Ale nechci moc angličtin. Já chci jako český. No, český lidi. No já tam mám Čechy i Poláky. Kamu, já miluji Polsko! Kámo, ten pes je polský. A jo, vlastně my máme psa To ve vypadá friendu. jako Taylor Swift. A jo, dám jí 5. Taylor Swift? Doufám, ale jestli budeme první. No doufám, že já taky. Kámo, tady je nějaká